Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolských vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rysují obrysy dvourychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část 8: 5:4: Sítě protekce a sítě záchrany. V předchozí části jsme se zabývali tím, mezi jakými strategiemi se různé vzdělanostní kategorie při hledání práce rozhodují a díky které z těchto strategií nakonec práci skutečně najdou. Zatím však nic nevíme o tom, jak dobrou práci si lidé prostřednictvím různých strategií dokáží nalézt. Zde narážíme na otázku rentability formálních kanálů a neformálních sítí, po případě rentability silných a slabých vazeb. Jak jsme viděli, Mark Granovétr nedospěl ve věci rentability použitých strategií ani po celoživotním bádání k žádnému jednoznačnému závěru a ponechal tuto otázku otevřenou. Domníváme se, že je tomu tak mimo jiné proto, že nerozlišil dvě odlišné funkce sítí při hledání práce. Neformální sítě kontaktů a známostí mohou zprostředkovávat lépe placené pracovní příležitosti, mohou však také sloužit v krajní nouzi jako prostředek k sehnání alespoň nějakého pracovního místa, byť by bylo málo placené. Zatímco v prvém případě budeme hovořit o sítích protekce, v případě druhém fungují osobní kontakty jako síť záchrany v situaci krajní nejistoty. Obstarání třeba i špatně placeného místa může mít přitom v situaci krajní nouze třeba i větší hodnotu než poměrně lukrativní místo sehnané díky známým v méně kritické situaci. Pokud bychom poměřovali rentabilitu sítí oproti práci sehnané skrze formální kanály pouze výšší platu, který neformální kontakty zprostředkovávají, pak vlastně jen počítáme průměr z obou těchto zcela odlišných typů sítí. Sčítáme nadprůměrné příjmy zajištěné díky protekci s podprůměrnými příjmy těch, kdo jsou rádi, že díky síti našli třeba i hůře placené místo. V našem souboru zjišťujeme, že rozdíly ve výši příjmu nejsou statisticky významné v závislosti na to, zda uchazeč sehnal svoji současnou práci pomocí formálních kanálů nebo využil osobních sítí. V případě lidí s nejnižším vzděláním a v případě středoškoláků zajistili sítě o něco nižší plat než formální kanály. V případě vysokoškoláků zajistili naopak plat o něco málo vyšší. Rozdíly jsou natolik nevýrazné, že nás to neopravňuje předpokládat, že lidé s nižším vzděláním využívají sítí převážně k záchraně, zatímco vysokoškolácích využívají spíše k sehnání protečního místa. Zdá se, že všem vzdělanostním kategoriím slouží sítě k oběma účelům ve srovnatelné míře. Ti, kdo si práci najdou díky inzerátům, úřadům práce či personálním agenturám, nejsou na tom z hlediska platu statisticky ani lépe, ani hůře než ti, kdo využívají sítí svých osobních kontaktů a známostí. Pracovní příležitosti, které člověk získá formální cestou, patrně pomáhají k nadprůměrně placeným místům ale také zachraňují před úplným pádem ve stejné míře jako neformální sítě příbuzných a známých. Na výši příjmu se tedy v průměru nijak nepromítne, jakou cestou dotyčný svoji práci sehnal. Ani v tomto bodě se však nepotvrzuje tvrzení Marka Granoweta, který v amerických podmínkách zjistil, že v průměru vedou neformální sítě k lépe placeným příležitostem než formální cesty hledání práce. Tabulka 5.1 ukazuje příjmy zajištěné pomocí formálních kanálů a skrze sítě. V tabulce jsou uvedeny průměrné hrubé mzdy v dané kategorii dle způsobu získání práce. Statisticky významné rozdíly na hladině Alfa 01, měřené testem ANOVA, se pak objevují ve věkové kategorii do 35 let u mužů s maturitou 0,024, u žen bez maturity 0,09 a s maturitou 0,53. Ve věkové kategorii 35 let a více u mužů pak s vysokoškolským vzděláním 0,031. Pokud se stoupíme opatro hlouběji a porovnáváme jednotlivé typy sítí kontaktů a známostí mezi sebou, nabízí se podobný obrázek. Všem lidem bez rozdílu vzdělání u nás pomáhají sítě kontaktů na rodinu, příbuzné, známé a přátele ve srovnatelné míře zajistit protekci Stejně jako všem bez rozdílu pomáhají tyto kontakty také v případech, kdy zoufale potřebují sehnat jakoukoliv, třeba i hůře placenou práci. Graf 5.2 ukazuje typ sítě, který pomohl k nalezení současného místa dle úrovně vzdělaného vzdělání a platu v procentech. Při bližším pohledu můžeme zjistit, že některé ze způsobů získání práce jsou přece jen z hlediska výše příjmu specifické. V případě lidí s nejnižším vzděláním i v případě středoškoláků vystupuje v roli poslední instance záchrany úřad práce, který zprostředkuje místa nejhůře placená. V roli sítí záchrany figurují u lidí s nižším vzděláním, navíc ještě také jejich vzdálenější známí. Naopak vysokoškoláci se obracejí v kajní nouzi zřejmě na členy své nejbližší rodiny, právě oni jim zprostředkují zvláště často práci podprůměrně placenou. Tabulka 5.2 ukazuje způsob získání zaměstnání a plat. V tabulce jsou uvedeny průměrné hrubé mzdy v jednotlivých vzdělanostních kategoriích. Jako zdroj je zde uveden projekt změny na trhu práce a perspektivy vzdělanosti v České republice v roce 2006. V kategorii bez maturity nejvyšší příjem zajistila škola v průměru 21 250 korun. U těch s maturitou nejvyšší příjem zajistila personální agentura průměrně 23 833. U vysokoškoláků to byly přátelé 26 630 a celkem v průměru nám vychází nejvýše inzerát na internetu v průměru 20 288 korun. V případě sítí protekce je nutno být obezřetnější. V obecné rovině se sice otázka protekce při výzkumu sítí v poslední době objevuje, jedná se však spíše jen o narážky. Její empirické uchopení je z pochopitelných důvodů velice obtížné. Pokud bychom se pokusili protekci při hledání práce detekovat za pomoci vazeb, které vedou k nadprůměrným příjmům, pak by nás stopa zavedla v případě středoškoláků mezi spolužáky, v případě vysokoškoláků do okruhu vzdálenějších přátel. U lidí s nejnižším vzděláním se nadprůměrné příjmy vyskytují v kolonce Sehnal si práci jinak. Jak jsme zjistili v rámci skupinových rozhovorů, většina lidí tímto způsobem označuje situaci, kdy se rozhodli, že si práci opatří prostě tak, že začnou samostatně podnikat. Více informací nejsme schopni z našeho dotazníku v tomto bodě vyčíst. Bylo by třeba znát především výši postavení a šíři kontaktů těch, kdo svým spolužákům či přátelům nadprůměrně placenou práci dokáží obstarat. Takové lidi lze ovšem nalézt, byť s různou frekvencí prakticky ve všech typech použitých sítí, a všech vzdělanostních kategoriích. Ani v zahraniční literatura v tomto ohledu příliš nepomůže. Autoři se omezují na obecná tvrzení typu: Nestačí mít přátele. Je třeba mít přátele, kteří mají určitou moc a kteří jsou navíc ochotni využít svého vlivu ve prospěch toho, kdo se o práci uchází. Jak konstatují francouzští odborníci na výzkum sítí, pro nalezení zaměstnání je lidský kapitál měřený diplomem podmínkou nezbytnou, ale často nedostačující. Je třeba kromě toho disponovat vztahy, které dodají informace o volných pracovních místech a po případě zařídí i doporučení. Vyjádřeno jinak, při stejné úrovni diplomu naleznou nejlepší zaměstnání ti, kdo budou mít možnost nejlépe využít svůj sociální kapitál. Dejen Force 2004 135 Právě faktor protekce patrně způsobuje, že neexistuje žádná korelace mezi velikostí obchodních sítí a frekvencí, s jakou je díky těmto sítím získáno pracovní místo. Různé vazby a kontakty prostě nemají stejnou hodnotu a pouhá jejich četnost nevypovídá nic o rentabilitě sítí. DG Forze 2004, strana 136. Využili jsme zkoumání v rámci zmíněných skupinových rozhovorů k tomu, abychom se pokusili nahlédnout do problematiky protekce hlouběji. Nejjemnější formou zvýhodnění, kterou mohou sítě při hledání práce poskytnout, je pouhé zprostředkování informace o existenci volného pracovního místa. Taková informace často přichází přes třetí osobu a není důležité, jak vysoko v sociální hierarchii stojí jak původce informace, tak její příjemce. Je pochopitelné, že výše postavené osoby mývají k o existenci volných míst obvykle víc informací. Výraznější případ zvýhodnění představuje doporučení. Zde již můžeme mluvit o určité formě protekce. Uplatňuje se v případech, kdy zprostředkující osoba má sice pevnější vazbu na osobu hledající místo, nezaujímá však dostatečně vysokou pozici k tomu, aby mohla protekci zajistit sama. Velkou roli zde hraje důvěra, a to jak mezi přímluvcem a hledajícím, tak mezi přímluvcem a tím, kdo může práci poskytnout. Klasická protekce obvykle předpokládá, že osoba hledající práci, anebo její rodina, má přímou a silnou vazbu na osobu, která rozhoduje o přijetí. Bráno čistě pragmaticky, může mít čistá protekce pro firmu jak kladný, tak záporný dopad. Pokud je uchazeč o práci schopný, pak pouto silné vazby zvyšuje důvěru mezi ním a nadřízeným. Pokud je přijat schopný člověk, pak práci firmy brzdí a pouze míra jeho otrlosti a šéfovi laxnosti rozhoduje o tom, kdy se s firmou rozloučí. 5. 5. Vzdělanostní kontext sociálního kapitálu Vzájemně úzce vstažené pojmy sítí a sociálního kapitálu mají společenským vědám do pomoci proniknout hlouběji pod fasádu toho, co o sobě společnost a její členové obvykle deklarují. Právě v tom je jak síla, tak také slabost zmíněných pojmů. Naznačují cestu, jak se dostat k předivu konkrétních vazeb, z nich celá společnost se stává a jejich prostřednictvím funguje. Toto předivo je však již jen při zběžném pohledu natolik komplexní a jednotlivým aktérům umožňuje rozvinout natolik pestrý v více či méně veřejně schvalovaných strategií, že není ani trochu jednoduché je v empirické rovině rozmotat. Dosavadní výsledky při nejmenším ukazují, že tvrzení formulovaná v určité době v jistém typu společnosti, Konkrétně tvrzení o tom, jak fungují sítě ve Spojených státech v poslední čtvrtině 20. století, nejsou přenositelná do sociálně a kulturně odlišného prostředí. Zároveň nám však koncept sociálního kapitálu umožňuje získat určité informace o charakteru společnosti a jejich proměnách v rovině analýzy čistě teoretické. Překvapivá různost vymezení tohoto pojmu nemusí být nutně na závadu. Může nám posloužit jako jakýsi klíč ke čtení sociální reality v jejímž kontextu byly jednotlivé definice formulovány. A kde se můžeme dozvědět více právě o, o něch odlišných historických, kulturních a sociálních kontextech, jimiž prochází společnost dělání. Koncept sociálního kapitálu má přes různost svých definic úzký vztah jak k problematice vzdělanosti, tak také k otázkám nerovnosti, jež se vzdělaností tím či oním způsobem souvisí. Pierre Bourdieu patřil k prvním, kdo se k pojmu sociálního kapitálu explicitně vyjádřili, byť tak učinil jen velmi stručně, Porovnáváme-li to s pozorností, kterou věnoval při analýze reprodukce sociální nerovnosti kapitálu kulturnímu. Bordie 1980 Sociální kapitál je pro něj synonymem dobrého jména. Je úzce spojen s privilegovanou pozicí a svými nároky na čest a slávu svých držitelů v jistém smyslu funguje jako náhražka za urozenost. Bordie mnoha různými způsoby zdůrazňuje elitářský charakter sociálního kapitálu. Nejčistším typem držitele sociálního kapitálu je ten, kdo ho zdědil v podobě známého jména. Takový člověk nemá potřebu znát všechny, kdo znají jeho. Nejpříhodnějším místem pro reprodukci sociálního kapitálu je prostředí vybraných vysokých škol, klubů pro vyvolené, Prostředí lepších čtvrtí či přímo urozené kruhy. Všechny tyto instituce mají společné, že existují právě kvůli posilování sociální výjimečnosti těch, kdo k ním mají přístup. Sociální kapitál se vytváří a kumuluje v prestižních skupinách, které jsou ostatním nedostupné. Jedná se o sítě lidí, kteří se nejen vzájemně znají, ale také se navzájem uznávají. Nespoléhají se na náhodnost a nárazovost svých konexí. Vyvíjejí značné úsilí, aby svazky, jež spojují, byly trvalé. Soustavně pečují o stav využitelných sítí, neustále oživují pocity uznání, respektu, přátelství a podobně. Nejlepší prostředí pro tuto práci skýtají příležitosti, jako jsou večírky, recepce, hony, snobské sportování, výlety na jachtě a podobně. Tato práce se jim vyplácí, neboť sociální kapitál má výrazný multiplikační efekt. Váhu každého účastníka násobí váhou majetku a významností všech těch, s nimiž je v síti propojen. Naopak směrem ven od skupiny existují zřetelné hranice, které jednoznačně určují, na koho se již vzájemné uznání nevztahuje. Každý člen skupiny působí jako strážce těchto hranic. Bdí nad tím, aby nedošlo k mesalianci s těmi, kdo kritéria pro vstup nesplňují. Jak vidno, Bordie ve své analýze sociálního kapitálu popisuje společnost, ve které mají elitní kruhy privilegovaný přístup ke všem materiálním i symbolickým statkům, jež jsou k dispozici. Je zřejmé, že součást jejich výjimečné pozice je také participace na symbolickém kapitálu ve formě vědění, kulturnosti a vzdělání. Nepůjde zřejmě o vzdělání příliš prakticky zaměřené, to nebývá předmětem konverzací na večírcích, recepcích a honech. Vzdělání je zde vnímáno jako součást společenské pozice a existují zřetelné hranice, které určují, kdo k němu přístup má, a na koho se nárok na vzdělání nevztahuje. Zcela jiný společenský a historický kontext je spojen s koncepcí sociálního kapitálu, jaký vymezuje James Coleman v roce 1988. Ve svém zkoumání sociálního kapitálu vychází z výzkumů, které hodnotí účinky rodinného prostředí na prospěch žáků a studentů. Kvalita rodinného prostředí je určována minimálně třemi složkami – finančním kapitálem, lidským kapitálem a sociálním kapitálem. Kapitál finanční, tedy zámožnost rodiny či její příjem – se odráží v kvalitě materiálních studijních podmínek. Lidský kapitál je dán vzděláním rodičů a skýtá určitý potenciál jako kognitivní rozvoj dítěte. Je zřejmé, že do položky finanční kapitál zahrnuje Kolmen přesně ty činitele, které Bordie považuje za složky kulturního kapitálu rodiny. Kolmenů finanční kapitál Například kvalita učebních pomůcek, bohatost vlastní knihovny, je totéž jako objektivizovaná složka kulturního kapitálu u Piera Bordie. Kolmenův lidský kapitál, vzdělání rodičů, odpovídá při nejmenším z části institualizované složce kulturního kapitálu Piéra Bordie. Sociální kapitál má v této trojici klíčové postavení představuje ochotu a schopnost rodičů a nejen jich se s dítětem učit. Pokud rodiče užívají svých schopností a svého vědění pouze v práci, konstatuje Coleman, dítě z toho nemá bezprostřední užitek. Sociální kapitál rodiny spočívá ve vztazích mezi dětmi a rodiči, po případě ve vztazích s dalšími členy rodiny. Coleman, 1988, Strana 110. Coleman pak sleduje školní výsledky dětí v závislosti na úplnosti rodiny, na šíři příbuzenských vztahů, na počtu sourozenců, jimž se rodiče věnují, ale také na širším komunitním prostředí. Jestliže se například rodiče často stěhují za prací, pak formativní vliv komunity klesá. Výsledkem je, že čím častěji se rodina stěhuje, tím větší potíže mají děti ve škole. Vidíme, že Kolmenovo pojetí sociálního kapitálu vypovídá o zcela jiné sociální konstelaci, než jak tomu bylo v případě Piera Bordie. Sociální kapitál zde nefunguje jako individuální či úzce skupinové privilegium. Podle Kolmena se jedná výslovně o formu veřejného statku z něhož profitují nejen ti, kdo ho aktivně produkují, ale celá společnost již jsou členy. Sociální kapitál nemá nic společného s vrozeným zvýhodněním se zděděným dobrým jménem. Naopak je výsledkem aktivit rodičů, rodiny a širší komunity, v jejichž moci je podpořit sociální zestup žáků a studentů bez ohledu na zámožnost rodiny. Zatímco podle Piera Bordie sociální kapitál jen korunuje existující nerovnosti, podle Kolmena může působit jako významný faktor jejich snižování, jako výtah, který sociálně vyveze nahoru nově příchozí. Konečně v případě koncepce sítí Marka Granoveta a také koncepce, kterou hájí v kritické návaznosti na něj Nanlin, vystupuje sociální kapitál opět v jiném hávu. Má podobu v celku náhodných kontaktů a vzdálených známostí, v jejichž využívání jsou mnohem zdatnější lidé s vyšším vzděláním než ty ostatní. Vzdělání dává možnost budovat košaté sítě slabých vazeb, granovete, či dává člověku šanci využívat kontaktů, které jsou přístupné ve vyšších patech sociální pyramidy, lin. Absolvovaná škola tak zvýhodňuje na trhu práce zdaleka nejen věděním, které svým studentům předává, ale díky stykům a konexím, které mohou její absolventi rozehrávat a využívat. Sociální kapitál vystupuje jednou v podobě dobrého jména, podruhé v podobě motivujícího prostředí a opět jindy zase v podobě konexí a známostí. Není obtížné postřehnout v této konstelaci tři různé strategie úspěchu, jejichž použití a úspěšnost úzce souvisí s proměnami širšího společenského prostředí. V prvém případě rozhodují o šancích na úspěch připsané pozice. Malé skupinky jejich držitelů se navzájem ubezpečují o své výjimečnosti oproti všem, kdo se do jejich elitního sboru nedostali. Bordie popisuje poměry přežívající ještě ze společnosti, v níž škola a vzdělání plnili funkci chrámu. Ve druhém případě rozhoduje podaný výkon, k němuž studentovi dopomáhají jeho nejbližší. Jen na nich a jejich úsilí závisí, zda se potomci připojí mezi úspěšné, a to do jisté míry bez ohledu na materiální zázemí své rodiny. Máme zde před sebou společnost výkonu, ve které vzdělání funguje spolehlivě jako sociální výtah a má silné demokratizační dopady. Ve třetím případě jsou pro míru úspěšnosti důležité opět pozice. Ty byly však nyní zaslouženy vlastním úsilím. Absolvování vysoké školy dává příležitost dostat se k sítím, které fungují jako určitá pojistka na přeplněném trhu práce. Ten, kdo do svého vzdělání neinvestuje, se tím sice ještě nevylučuje na ze skupiny úspěšných, výrazně si však svoji cestu za úspěchem komplikuje. V prvém případě byla strategie založená na silných vazbách v podobě příslušnosti ke skupinám privilegovaných úspěšná proto, že těch, kdo měli šanci vyniknout, bylo relativně málo a v ně jejich prostředí to možné nebylo. V druhém případě bylo imperativem podat výkon bez ohledu na výchozí pozici. To zajišťovalo spolehlivě úspěch v prvních generacích výkonově orientovaných. Ve třetím případě už opět vystupuje důležitost pozice a to jednoduše proto, že výkonově orientovaných je vzhledem k počtu pozic příliš mnoho. V této fázi vystupuje stále zřetelněji jako klíč k úspěchu více či méně náhodně získaná protekce, funkční kontakt na někoho, kdo z titulu své pozice může pomoci. Jakoliv je obtížné význam protekce empiricky postihnout, z logiky věci plyne, že její úloha bude ve vrcholné fázi společnosti vzdělání spíše narůstat. Kapitola 6. Vzdělání a sociální struktura O expanzi vyššího vzdělání mnozí předpokládali, že bude klíčovým a stále významnějším rysem průmyslových zemí. Kdo by byl tak plný naděje dnes, kdy univerzity v mnoha zemích čelí tak výraznému krácení výdajů? Anthony Giddens, 1982, strana 164. 6.1. Vzniká nová třída vzdělanců. Po druhé světové válce dochází v řadě zemí k prudkému nárůstu počtu vysokoškolsky vzdělaných lidí. Mnoho autorů to inspirovalo k úvahám o tom, že vzrůst úlohy vzdělání radikálně promění kritéria sociálního vzestupu, podobu sociálního rozvrstvení, charakter tříd, ba vůbec celou povahu moderní společnosti. Od 50. až do 70. let 20. století vznikla řada studií, jejichž autoři se snažili promítnout ideologii společnosti vzdělání do obrazu celkového budoucího společenského uspořádání. Americký sociolog Elvin Goldner v roce 1979 systematicky utřídil existující teorie o vzniku nové třídy vzdělanců. O jejím postavení ve společnosti a o jejím vztahu k ostatním třídám do čtyř velkých skupin. Debata o postavení vzdělané třídy ve společnosti se do jisté míry, a to zcela logicky, překrývá se sporem o povahu vědění, jak se o něm zmiňujeme v kapitole 1.3 této práce. Podle prastarého pojetí, které se v sociálním myšlení datuje již při nejmenším od dob San Simona a Augusta Comta, jsou vzdělaní lidé nositeli všeobecné prosperity. Vzdělání je v této perspektivě chápáno jako veřejný statek a ti, kdo k němu získávají přednostní přístup, jsou povinni využívat jeho přínosů pro blaho celé společnosti. Toto blaho může mít podobu materiálního bohatství, o němž se soudí, že právě vědění je bude v nebývalé hojnosti produkovat. Může mít však též podobu například vrstvy inteligence jakožto garanta nadstranického pohledu na společnost, nestraného arbitra, který dokáže zprostředkovat širokou schodu tam, kde by jinak hrozilo nikdy nekončící střetávání partikulárních zájmů. To se domníval až do počátku 30. let 20. století Karl Mannheim, a v užším kontextu řízení firm a větších organizací toto pojetí jen o něco později zastávali protagonisté teorie revoluce manažerů. Představa odborníků a technokratů jako garantů rozvoje veřejného blaha. Tvoří jeden z ústředních motivů již několikrát spomenuté klasické práce Daniela Bela z roku 1973, pojednávající o příchodu postindustriální společnosti. Široce založené vědění se mělo stát v této společnosti statkem, na němž budou participovat prakticky všichni členové společnosti, což je bude všechny prestižně povznášet bez ohledu na to, že budou zastávat mocensky a přímově hierarchicky odstupňované pozice. Podobné stanovisko o smívání vyhrocených společenských protikladů zásluhou moderní ekonomiky orientované na vědění lze nalézt v práci Keneta Goldbrighta z roku 1967 pojednávající o roli vzdělaných manažerů v řízení průmyslového státu. Myšlenka o významu nástupu vzdělaných odborníků do moderní ekonomiky je ovšem staršího data. Nalezneme ji například již v kdysi velmi vlivné práci Berleho a Mense už v letech 1932, věnované mimo jiné právě dopadům expanze vzdělání na fungování a řízení soukromých firem. Nedostatkem všech těchto vizí příchodu společnosti vědění, konstatuje Olvin Goldner, je jejich víra v to, že samotná vzdělanost již automaticky garantuje ohledy na veřejný zájem a dává lidem schopnost potlačit jejich vlastní dílčí zájmy. Ve skutečnosti není nikde psáno, že vyšší vzdělání se pojí s větší nezištností a s vyšší ochotou zohlednit zájmy druhých a potřeby celku. Podle jiných teorií vytvoří samotní vzdělanci v budoucnu novou vládnoucí třídu. Právě tento mocenský aspekt zdůrazňují ti, kdo nevěří v nezištnost, jenž by plynula ze vzdělání jaksi automaticky. Vyšší vzdělání se může stát naopak velice účinným nástrojem moci nové elity, s jehož pomocí bude schopna ovládat zbytek společnosti mnohem úplněji a systematičtěji, než to činili všechny elity předchozí. Toto stanovisko zastávají například někteří radikální marxisté kteří se obávají, že vědění jako moc může být použito k novým a ještě účinnějším formám vykořišťování, než jak to umožňoval v minulosti finanční kapitál. Podle Guldnera nejsou takové obavy na místě. Vědění sice nečiní své nositele nijak zvlášť nezištnými, na druhé straně však charakter znalostí ekonomiky nutí novou třídu přihlížet ke kolektivním potřebám více než tomu bylo v případě starých elit. Bezmezné vykořisťování, které by uvrhlo větší část populace do bídy a nouze, by odporovalo potřebám moderní ekonomiky, v níž si mohou právě vzdělaní lidé nárokovat významnou úlohu a odpovídající pozice. Podle třetího tábora se inteligence stane novým spojencem staré vládnoucí třídy. Vrstva vzdělaných lidí nemusí vytvořit své bytnou třídu, která vystřídá bývalé vládce a bude působit buď ve prospěch celé společnosti, anebo bude pouze hájit svůj vlastní prospěch. Může se přidat k již vládnoucí elitě, a to v roli jejího víceméně rovnoprávného partnera a spojence. Například Talcott Parsons již počátkem 50. let 20. století uvažoval o tom, že vzdělaní profesionálové splynou s horními vrstvami a obohatí je o rozměr odbornosti, jež bude působit ve prospěch celku. Vys například desátá kapitola Parsonsovi práce Sociál systém z roku 1951. Je zřejmé, že tento pohled je jen modifikací prvého stanoviska, s ním sdílí pevnou víru v to, že vzdělání činí své nositele střícnějšími k celospolečenským potřebám. Podle této představy vzdělaní lidé v roli spojenců starých vládnoucích tříd přispějí k jejich kultivaci a prosadí obecný zájem, který staré majetné třídy upozadovaly ve prospěch svých zájmů privátních. Vzdělanci se však mohou připojit ke vládnoucí třídě také v roli čistě jen služebné. Tento názor je vlastně jen obměnou stanoviska z bodu číslo dvě. Vzdělání je podle něj sice nástrojem účinnějších fojem vykořišťování, avšak vrstva vzdělaných lidí nemá ve společnosti tolik moci, aby mohla tento nástroj využít pro zvyšování svého vlastního profitu. Zůstane podána třídě vládnoucí, v jejím zájmu bude svého vědění využívat. Ti, kdo kontrolují kapitál, vždy používali vrstvy vzdělanců k tomu, aby s jejich pomocí kontrolovali zbytek společnosti, včetně samotných vzdělaných lidí. Mnohem účinněji, než by to dokázali bez nich. Tento názor zastává například Noam Chomsky v roce 1969 ve své práci o úloze nových mandarínů stojících plně ve službách klasické elity majetných vrstev. Podle Alvina Goldnera takový přístup přeceňuje míru společných zájmů staré majetné třídy a nových vzdělaných vrstev, podceňuje napětí mezi nimi a přehlíží nárůst nejen počtu, ale především vlivu vzdělaných lidí. Goldner proto nabízí své vlastní pojetí nové třídy, podle něhož konflikt mezi vzdělanými vrstvami a starými majetnými třídami vytvoří hlavní osu vývoje. Tento konflikt bude časem vyřešen právě ve prospěch nové třídy vzdělanců. Podle jeho názoru jde o třídu, která je již dnes, tedy koncem 70. let 20. století, mnohem vlivnější, než soudil Noam Chomsky, byť ještě není natolik silná a suverénní. Ale ani tak nezištná, jak se domníval Daniel Bell či Kenneth Goldbright. Tato vrstva se snaží využívat svého vědění k prosazování svých vlastních zájmů, a to nejen na úkor dosavadních mocných, ale i neprivilegovaného zbytku společnosti. Do budoucna jí půjde stále více nejen o získání kontroly nad svými pracovními podmínkami, ale bude se snažit rozšiřovat svůj vliv na celou společnost, zvyšovat na úkor ostatních svůj podíl při rozdělování národního produktu. Přesto bude její vláda, až k ní jednou dojde, pro společnost jako celek mnohem blahodárnější, než byla vláda třídy vlastníků. Ti se budou stále více měnit v pouhé rentiéry, v parazitní vrstvu bez většího přínosu pro organizaci výroby a zprávy. Tyto funkce přejme nová a kompetentnější třída. Koudner 1979, strana 17 Alvin Goldner nepojímá třídu vzdělaných lidí jako zcela homogenní vrstvu. Rozpadá se mu do dvou velkých skupin, konkrétně na technicky orientovanou inteligenci a humanitně vzdělané intelektuály. Zatímco první skupina se věnuje organizaci výroby, zprávy, komunikace i legitimního výkonu násilí, skupina druhá je zaměřená na méně praktické, reflexivní aktivity. Předurčuje ji k tomu kritický a emancipační náboj tohoto typu vzdělání, jež si osvojila. Kritičnost humanitně vzdělaných intelektuálů odvozuje Goldner z několika faktorů. Tito lidé využívají schopnosti vědění překračovat existující poměry, nepojímat je jako jednou pro vždy dané. Jsou orientováni k obecným cílům, takže cítí více než jiní spoluodpovědnost za vývoj celé společnosti. Dosavadní poměry zhledávají málo racionálními vzhledem k možnostem, Jež se v oblasti vědy a techniky v podmínkách moderní společnosti nabízejí. A konečně, jejich vlastní vzestupná mobilita bývá často blokována, což v nich živí kritický pohled na sociální skutečnosti neméně než existující rozpor mezi jejich sebeoceněním a jejich reálným postavením. Hlavní rozpor své doby vidí Goldner ve střetávání staré a nové třídy. Zatímco technicky orientovaná inteligence má svého nepřítele ve staré byrokracii, která rigidně spravuje formální organizace, v nichž je tato produktivní technická inteligence zaměstnána, kritičtí intelektuálové svádějí neméně urputný boj se starou zámožnou třídou vlastníků. Není přitom bez zajímavosti, že ještě koncem 70. let 20. století se Goldner domníval, že nová vzdělaná produktivní třída na východě se zbaví byrokratické vlády ještě dříve, než se jí povede na západě zbavit se dominance staré třídy kapitalistických vlastníků. Goldner, 1979, strana 91. V průběhu čtvrtstoletí, jež uplynulo od vydání Goldnerovy knihy, se velmi výrazně proměnila nejen sociální realita, ale také sociologický diskurs. Sociální rozvrstvení se stalo příliš nepřehledným na to, aby bylo možno uvažovat v relativně jednoduchých kategoriích tříd a jejich vzájemných vztahů. Došlo k výrazným změnám v charakteru práce k nebývalému rozrůstání forem pracovního kontraktu a fragmentaci a individualizaci životních podmínek všech členů společnosti. Dřívější, víceméně kongruentní statusy jednotlivých kategorií zaměstnanců velkých formálních organizací se rozpadají a v prostředí měnlivých sítí se vytvářejí nejrůznější kombinace životních a pracovních situací. Francouzští sociologové François Dibé a Danielo Mortucelli v roce 1998 analyzují situaci, kdy v rámci každé socioprofesní kategorie, včetně těch nejvzdělanějších, se stále výrazněji projevují rozdíly nejen v rovině příjmu, ale též v rozsahu autonomie pracovníka a konečně také ohledně statusu zaměstnání, jenž je v zásadě dán mírou jistoty, kterou daná práce poskytuje. Kombinací těchto ukazatelů dostáváme 8 různých figur charakteristických pro různé pracovní pozice. Tabulka 6.1 ukazuje Dibetovu a Martučeliho typologii zaměstnanců. Do kategorie číslo 1 patří zaměstnanci požívající vysoké míry autonomie v práci, mající nadprůměrný příjem, a disponující pracovní smlouvou na dobu neurčitou. Jedná se především o ty, kdo manipulují se symboly, tedy kdo připravují inovace, jenž budou posléze zavedeny do praxe. Na jejich práci nikdo bezprostředně nedohlíží. Mají velkou svobodu v tom, jak si rozvehnou a kdy ji budou vykonávat. Úroveň jejich příjmu nesouvisí bezprostředně s rozsahem odpracovaných hodin, je dána kvalitou prezentovaných výsledků. Patří sem například informatici, výzkumníci a badatelé, nejrůznější konzultanti, finanční a jiní poradci, specialisté na řízení organizací, ale také nejlépe placení lidé v oblasti reklamy, tisku, médií a vzdělávání. Tito profesionálové často pracují v rámci primárního trhu práce v těch nejkonkurenceschopnějších firmách. Svoji práci vnímají jako něco neméně podnětného a zajímavého ve srovnání se sociálními vztahy, jež navazují vně práce. Pracovníci v kategorii číslo dvě vykonávají stejný či velice podobný typ práce jako v kategorii předešlé. Liší se však vyšší mírou nejistoty svého postavení. Často pracují jen na část úvazku, na smlouvy na dobu určitou, někdy jen dočasně zastupují za někoho jiného. Pohybují se v sekundárním trhu práce, obvykle v rámci dodavatelských a subdodavatelských firm pracujících pro velké průmyslové giganty. V této skupině nalezneme část řídících pracovníků. Ale také třeba novináře a členy řady svobodných profesí. Do kategorie číslo 3 patří například vysoce kvalifikovaní dělníci a technici, kteří jsou pověřeni dohledem na práci druhých. Pobírají nadprůměrné příjmy, protože jsou v rámci podniku vysoce kompetentní. Těší se poměrně značné stabilitě zaměstnání, i když míra jejich autonomie bývá nízká. Třeba, že mohou být čas od času ohroženi ztrátou práce, jejich kompetentnost a obtížnost nahradit je někým jiným jim zaručuje přece jen určitou stabilitu zaměstnání. Do čtvrté kategorie patří ti, kdo se pohybují na černém trhu práce, a také ti, jejich zisky pocházejí z vyloženě kriminální činnosti například tunelování firem fiskální úniky pašování zboží a podobně ti kdo pracují na černo tvoří skupiny které stojí sice na okraj společnosti často však přitom realizují impozantní zisky a jejich dosahovaný obrat uvozovkách obrat je alespoň co do své výše úctyhodný Pracovníci v kategorii číslo 5 požívají určité autonomie, status jejich zaměstnání je stabilní, jejich příjmy jsou ovšem přinejmenším jen průměrné. Jde především o zaměstnance veřejného sektoru a patří sem například úředníci, učitelé, ale také řada zaměstnanců pracujících na dobu neurčitou, technici a podobně. Jejich spíše nízký plat je vyvážen poměrně vysokou jistotou zaměstnání. Také lidé ze šesté kategorie mají při své práci určitou autonomii. Jejich příjmy však silně kolísají a jejich status bývá krajně nejistý. Jedná se především o umělce a obchodníky. Patří sem ale také například mnoho sociálních pracovníků. Jejich solidní profesionalita kontrastuje s nízkou úrovní příjmů i statusu. Patří sem také někteří dělníci služeb, jako například příležitostní poskytovatele stavebních prací nebo ti, kdo se živí v oblasti dopravy, ať iž osobní či nákladní. Lze sem zařadit i zaměstnance těch oborů, které právě procházejí krizí a mají nízkou rentabilitu. Jejich poměrně vysoká míra autonomie je spíše vynucenou autonomií a vynucenou nezávislostí. V kategorii číslo 7 jde o nižší a řadové zaměstnance ve veřejném sektoru, působící často v oblasti osobních služeb. Usilují u udržení svých sociálních výhod, které je chrání před deklasováním. Kolektivní ochrana jejich statusu je jediným prostředkem, jak se uchránit od profesní frustrace. Jedná se například o zaměstnance maloobchodu či poskytovatele služeb orientovaných na klienta, například v oblasti zdravotnictví. Do kategorie číslo 8 patří ti, kdo vykonávají špatně placenou práci bez jakékoliv autonomie a s nízkým statusem. Trpí špatnými pracovními podmínkami a nemohou se v práci žádným způsobem realizovat. Týká se velké části nekvalifikovaných dělníků, pracovníků u pásu a podobně. Vykonávají pomocné funkce v automatizované výrobě, jejich práce nemá repetitivní charakter a pracovní příležitosti jsou často jen nárazové. Jak vidno, Dibetova a Martučeliho typologie nabízí mnohem pestřejší obraz společnosti a postavení vzdělaných lidí v ní, než kolik lze vyčíst přece jen již poněkud antikvárních úvah Olvina Goldnera. Navíc má typologie obou francouzských autorů tu nezanedbatelnou přednost, že propojuje problematiku vzdělání bezprostředně s problematikou trhu práce, Koudner se pohybuje ještě zcela v době velkých byrokraticky řízených organizací a spíše jen okrajově se zmiňuje o problémech, které se týkají přístupu příslušníků nové třídy na trh práce. Omezuje se na konstatování, že od konce 60. let 20. století se začíná projevovat nadprodukce vzdělané síly, takže vstupujeme do doby, kdy může nastat převis vzdělaných lidí nad poptávkou po nich. To by znamenalo zvýšenou nezaměstnanost části členů nové třídy a rostoucí tlak na to, aby přijímali i takovou práci, o kterou nemají zájem. Goldner, 1979, strana 67 Především technicky orientovaná inteligence se přitom bude dostávat po stále silnější tlak trhu. Jako celek však domnívá se Goldner: Bude nová vzdělaná třída stát ve všech ohledech nad méně kvalifikovaným zbytkem společnosti a do budoucna se její vyhlídky ještě dále výrazně zlepší. K otázce, proč by se měly její vyhlídky lepšit v situaci, kdy vzdělaných lidí bude vzhledem k možnostem ekonomiky na trhu práce stále přibývat, se Goldner nevyjadřuje. Konstatuje pouze, že v 70. letech 20. století vyžadovalo v ekonomice Spojených států pouze 20 pracovních míst vysokoškolské vzdělání, zatímco plná polovina příslušné věkové kohorty navštěvovala nějaký typ vysoké školy. V případě typologie francouzských sociologů z konce 20. století už vidíme mnohem plastičtěji, jak se situace vysokoškolsky vzdělaných uchazečů o práci vyvíjí. Někteří z nich mají zajištěn vysoký příjem, vysokou míru autonomie a své pracovní místo mají garantováno s velkou mírou jistoty. Kategorie číslo jedna. Jiní jejich kolegové však již s takovou jistotou pracovního místa počítat nemohou. Kategorie číslo 2. Technicky orientovaní vysokoškoláci, kategorie číslo 3, jsou sice dobře odměňováni a jejich pozice je v celku jistá, na výkonných pozicích se jim však dostává jen nízké míry autonomie. Další vysokoškoláci obsazují už jen kategorii číslo 5 s nízkým platem a nízkou mírou autonomie, byť přitom požívají poměrně vysoké jistoty zaměstnání. Někteří jejich kolegové kategorie číslo 6 však nemohou počítat ani s touto jistotou.